Chtěla bych zahájit letiskou konferenci FK Dukla Praha. Vítám tu trenéra, hostí a na úvod ho poprosím o zhodnocení utkání. Dobrý večer. No tak my jsme chtěli i dneska uspět a navázat na ty naše poslední výkony a výsledky, které byly poměrně slušné. Vstup do utkání nám dneska vyšel, střelili jsme poměrně brzo branku, která nás tak asi na 10 minut jakoby uklidnila. Tam jsme měli takovou pasáž, kdy to vypadalo, že by se mohli přidat druhou branku, ale zhruba od té 20. minuty jsme se dostali pod tlak, nedostali jsme se k té naší hře, prohrávali jsme souboje a tam jsem s tím naším výkonem spokojený nebyl, domácí nás zatlačili a bylo to trošku koledování si o vyrovnávací branku. Nicméně jsme to přečkali ten poločas. Druhý poločas už se ten náš výkon zvednul a byli jsme schopni dobře, bych řekl, tak jako míchat situace, kdy jsme byli schopni udržet míč a rozťukat ho, uklidnit hru, anebo se naopak využít třeba ztráty míče soupeře a chodit rychle proti útoku. Takže ten druhý poločas byl z mého pohledu z naší strany daleko lepší. Bohužel jsme nepřidali druhý gól, tady tam jakoby v některých situacích vlastně byl ke spadnutí do něj od Kuby Mareše a protože jsme ho nepřidali, tak jsme, jako je naším zvykem, závěr zase inkasovali a domácí vlastně vyrovnali. Tak měli tam ještě jednu situaci potočně, vlastně tu hlavičku, pokud si tak vzpomenu, ale víc si toho jakoby nevybavuju. Takže paradoxně si myslím, že první poločas domácí byl lepší, ale vedli jsme my a druhý poločas byl lepší my, ale dohodili domácí, takže z tohohle pohledu je to asi zasloužená remíza a my ji samozřejmě taky bereme. Děkuji, dávám prostor otázkám. Dobrý den, nezvažoval jste, že byste dal prostor širšímu kádru už v tomto utkání, nebo to si chystáte na poslední kolo? My širší kádr moc nemáme, protože to, co jsme tady dneska na lavice, tak je všechno, co máme. A to ještě na lavice seděl jeden hráč, který má za sebou 14-denní streptokokovou angínu a má za sebou asi 3 tréninky. A druhý hráč, který se zranil včera, Manzi, a ten měl hrát. Ale včera se zranil na tréninku, takže ještě večer byl na rentgenu a vypadalo to, že ani nepojede. Bogela bolej zuby, ten tu vůbec není. A vlastně zbyl Dominik Preissler, levej back, takže to byla to je náš celý kádr momentálně zdravý. Tak Michal Bezpolec, co tam šel vlastně v závěru, tak je vlastně hráč z juniorky a už naskočil po druhý, takže nějaký ty kousky, nebo jakoby, že si k tomu přičichává, dostává, ale ona i juniorka má svůj program a zase taky jich není úplně plno, takže jako moc toho prostoru tam prostě není. Jako. Nějaké další otázky? Tak já vám děkuji. Tak jo, naschledanou.